dnešní době ovládáme počítače hlavně pomocí klávesnice nebo hlasových příkazů. Moderní technologie ale otevírají úplně nový způsob komunikace, a to přímé propojení lidského mozku s počítačem. Neuralink už testuje mozkové implantáty na skutečných pacientech, Meta dokáže z mozkové aktivity rekonstruovat celé věty a Čína mezitím urychluje vývoj vlastních systémů, které chce co nejrychleji dostat z laboratoří do běžné praxe. Technologie označovaná jako Brain Computer Interface se rychle mění z odvážného experimentu v reálný nástroj, který může lidem vracet schopnost komunikovat, pohybovat se nebo ovládat počítač pouhou myšlenkou. První výsledky naznačují, že jsme na začátku úplně nové éry propojení člověka a technologie. Kdy se tohle spojení stane běžnou součástí našich životů? Pojďme se na to společně podívat. Základem této technologie je Brain Computer Interface, neboli rozhraní mezi mozkem a počítačem. Jeho úkolem je zachytit aktivitu mozku, rozpoznat v ní určitý záměr a převést ho na příkaz pro externí zařízení. Všechno, co děláme, totiž začíná v mozku. Když chceme pohnout rukou, vyslovit slovo nebo napsat písmeno, skupiny neuronů mezi sebou začnou komunikovat pomocí elektrických a chemických signálů. Tento pokyn se přenese nervovou soustavou do příslušných svalů, které následně vykonají požadovaný pohyb. Brain Computer Interface se snaží tuto cestu obejít. Zachytí mozkovou aktivitu ještě předtím, než se dostane ke svalům a převede ji například na pohyb kurzoru, výběr písmene nebo ovládání robotické končetiny. V principu funguje systém jednoduše. Senzory zaznamenají signál, software ho očistí od rušení a umělá inteligence se pokusí rozpoznat, co chtěl člověk udělat. Ve skutečnosti je to ale velmi obtížné. Mozkové signály jsou slabé a u každého člověka vypadají trochu jinak. Právě proto je pro rozvoj Brain Computer Interface důležitá umělá inteligence, která se dokáže učit z velkého množství dat. Nejznámějším zařízením je Neuralink, vyvíjený Elonem Muskem. Mozkový implantát využívá elektrodová vlákna tenčí než lidský vlas, která se zavádějí přímo do oblastí mozku, spojených například s plánováním pohybu. Zaznamenané signály následně putují do čipu umístěného v lebce a odtud bezdrátově do počítače. Protože jsou vlákna mimořádně jemná a mozek je protkaný cévami, nemůže je bezpečně zavádět běžný chirurg. Neuralink proto vyvinul vlastního operačního robota, který pomocí kamer a zobrazovacích systémů sleduje povrch mozku, vyhýbá se cévám a umisťuje jednotlivé elektrody do vybraných míst. Neuralink nedávno představil možnost zavádět vlákna skrz tvrdou mozkovou plenu, aniž by bylo nutné její část nejprve chirurgicky odstranit. Při původní verzi zákroku ji chirurgové museli otevřít, aby získali přímý přístup k povrchu mozku. Firma proto vyvinula speciální zobrazovací metody, díky kterým dokáže operační robot lokalizovat cévy a bezpečně se jim vyhnout i přes neporušenou mozkovou plenu. Neuralink se aktivně zaměřuje na obnovu zraku u lidí s těžkým poškozením očí nebo zrakového nervu. Připravovaný systém Blindsight má využívat kameru, která zachytí okolí a bezdrátově převede obraz do implantátu stimulujícího zraková centra mozku. Nešlo by tedy o vyléčení původní příčiny slepoty, ale o obejití poškozené cesty mezi očima a mozkem a vytvoření umělého zrakového věmu. Projekt už získal od amerického úřadu označení průlomového zdravotnického zařízení, zatím však zůstává ve vývoji a klinické testování na lidech se teprve připravuje. Neuralink se zároveň připravuje na mnohem větší výrobu implantátů. Spolupracuje například se Samsungem na vývoji nové generace čipů a buduje vlastní výrobní infrastrukturu, software i chirurgické roboty. Cílem totiž není vytvořit jen několik experimentálních zařízení, ale postupně celý proces standardizovat a umožnit větší počet operací. První výsledky už ukazují, co by to mohlo znamenat v praxi. Pacienti s ochrnutím už pomocí mozkového implantátu ovládají kurzor, píšou zprávy nebo hrají hry. Dalším krokem má být přímé dekódování řeči, ovládání robotických končetin a vývoj obousměrných rozhraní, která by nejen četla aktivitu mozku, ale také do něj dokázala vysílat zpětné podněty. Společnost Meta se zabývá podobným cílem. Její systém Brain2 QWERTY verze 2 se snaží převádět mozkovou aktivitu na text bez nutnosti jakéhokoliv implantátu. Účastníci výzkumu seděli uvnitř magnetoencefalografu, který zachycuje velmi slabá magnetická pole vznikající při činnosti mozku.
Během experimentu psali věty na klávesnici a systém se postupně učil spojovat zaznamenané signály s jednotlivými písmeny i celými větami. Nová verze nepracuje jenom s jednotlivými znaky. Využívá také jazykový model, který zohledňuje gramatiku, kontext a pravděpodobnost slov. Díky tomu dokáže nejasné části signálu doplnit podobně jako moderní systémy pro automatické opravy textu. Systém byl trénovaný přibližně na 22 000 větách od 9 dobrovolníků. Průměrná přesnost dosáhla přibližně 61%. Výzkum ukazuje, že umělá inteligence dokáže z neinvazivních mozkových záznamů získat stále více informací. Pokud se jednou podaří vytvořit menší a dostupnější senzory, mohly by podobné systémy pomáhat lidem, kteří nemohou mluvit ani používat ruce, ale nechtějí nebo nemohou podstoupit operaci mozku. Do závodu stále výrazněji vstupuje také Čína. Zatímco americké firmy mají více soukromého kapitálu, čínské společnosti těží ze státní podpory, velkého zdravotnického systému a rychlého budování výrobních kapacit. Čína navíc nevyvíjí jen jeden typ. Podporuje mozkové implantáty, částečně invazivní systémy i neinvazivní zařízení. Společnost Neuroxes například testuje elektrody umístěné na povrchu mozkové kůry. Jeden z pacientů, který po nehodě ochrnul od krku dolů, pomocí systému ovládá elektrický vozík a trénuje práci s robotickou rukavicí. Firma spolupracuje také se společností Xiaomi na propojení mozku s chytrou domácností. Pacienti by tak mohli pomocí mozkové aktivity ovládat světla, klimatizaci nebo další zařízení. Velký milník přišel v březnu 2026, kdy čínský regulátor schválil komerční využití systému určeného lidem s poraněním míchy. Elektrody jsou umístěné nad tvrdou mozkovou plénou a pacient pomocí nich ovládá robotickou rukavici, která mu pomáhá uchopovat předměty. Čínská vláda zároveň zařadila Brain-Computer Interface mezi strategická odvětví budoucnosti. Pro firmy to znamená státní investice, podporu klinických studií a budování továren. Nejbližší využití Brain-Computer Interface bude především ve zdravotnictví. V budoucnu by bylo možné obejít také poškozenou míchu. Signál z mozku by se zachytil nad místem poranění a přenesl přímo do stimulátoru umístěného níže v těle. V budoucnu však tato technologie zamíří i ke zdravým lidem. Mohli bychom ovládat počítače, telefony nebo chytré domácnosti bez rukou. Virtuální realita by se nemusela spoléhat pouze na brýle a ovladače, ale mohla by přímo stimulovat oblasti mozku odpovědné za zrak, sluch nebo hmat. Nejodvážnější představy počítají také s přímým propojením člověka s umělou inteligencí. Namísto pomalého psaní otázky by mohl systém rozpoznat záměr ještě v mozku a okamžitě ho předat digitálnímu asistentovi. Elon Musk mluví dokonce o určité formě technologické telepatie. Myšlenka spočívá v tom, že lidská komunikace je omezená rychlostí řeči a psaní. V hlavě můžeme mít složitou představu, ale její převedení do slov trvá dlouho a část významu se přitom ztratí. Zatím jde ale o vzdálenou vizi, nikoliv o schopnost současných implantátů. Největší překážkou těchto systémů zůstává bezpečnost. Mozek je velmi citlivý a implantát v něm musí fungovat mnoho let. Tělo kolem elektrod může vytvářet jizevnatou tkáň, která postupně zhorší kvalitu signálu. A potom je zde ochrana soukromí. Mozková data patří mezi nejcitlivější informace, jaké může člověk vytvářet. Kdo je bude vlastnit? Mohou se použít k trénování algoritmů? A co se stane, pokud bude implantát napaden nebo jeho výrobce přestane existovat? Rozvoj mozkových rozhraní proto bude vyžadovat nejen technická řešení, ale také jasná pravidla pro ochranu neurálních dat a přesně stanovené hranice jejich přijatelného využití. Rozhraní mozek-počítač může jednou změnit nejen medicínu, ale také způsob, jakým pracujeme, komunikujeme a ovládáme okolní svět. Pokud vás fascinují technologie budoucnosti, přihlaste se k odběru a napište nám do komentářů. Nechali byste si jednou implantovat čip do mozku, pokud by vám umožnil ovládat počítač pouhou myšlenkou?